Hello great students of the Czech language. While watching this video you will kill two birds with one stone. In Czech zabijete dvě mouchy jednou ranou. You will enhance your listening skills which will be good for your Czech A2 permanent residency test. And also you will learn more of Czech numbers which are kind of uh, not that easy i have an exercise for you guys prepared and it goes like this there will be 20, 20 sentences in each of them missing number or numbers and you have to fill it in i will read the sentence twice so you have time to check back on the number and you can see the correct answers in the description box but don't go there yet. So the sentence number zero is an example. Máte pokoj číslo 215. To je druhé patro na Máte pokoj číslo 215. To je druhé patro na So I think you get the point. Grab your pen and notebook and let's go. Město Pelhřimov má poštovní směrovací číslo 39301. Město Pelhřimov má poštovní směrovací číslo 39301. Marek má telefonní číslo

Poslední prohlídka zámku začíná v 16 hodin 30 minut. Petra se narodila v Brně 26. října roku 1988. Petra se narodila v Brně 26. října roku 1988. Restaurace unováků otevírá každý den ve 12 hodin a zavírá ve 23 hodin. Restaurace unováků otevírá každý den ve 12 hodin a zavírá ve 23 hodin,

Ostatní návštěvníci platí 250 korun. Vstupenka pro děti, studenty a důchodce stojí 150 korun. Ostatní návštěvníci platí 250 korun. Na tyhle šaty je 30% sleva. Teď stojí 840 korun. Na tyhle šaty je 30% sleva. Teď stojí 840 korun. Pracovní dobu budete mít dopoledne od 7:30 do 12:30 a odpoledne od 1 hodiny do 4 hodin. pracovní dobu budete mít dopoledne od 7.30 do 12.30 a odpoledne od 1 hodiny do 4 hodin. Vaše zkouška bude 16. prosince. Začíná v 8 hodin 30 minut, ale přijďte 15 minut předem. Vaše zkouška bude 16. prosince. Začíná v 8 hodin 30 minut, ale přijďte 15 minut předem. So you can check your answers down below in the comment section, but before that, let's do another exercise, another 10 sentences. Starting now. Město Michel má poštovní směrovací číslo 57001. That's my hometown. Město Litomyšl má poštovní směrovací číslo 57001. Petr z autentické češtiny má telefonní číslo 731 388-606. It's fake. Petr z autentické češtiny má telefonní číslo 731-388-606. Nejvyšší budova světa má 163 poschodí. Nejvyšší budova světa má 163 poschodí. Světový rekord ve skoku o tyči je 621 cm. Světový rekord ve skoku o tyči je 621 cm. Kamarádům se narodila holčička 20. března v 8 hodin a 42 minut. Kamarádům se narodila holčička 20. března v 8 hodin a 42 minut. Nejtěžší člověk na světě vážil neuvěřitelných, 635 kg. Nejtěžší člověk na světě vážil neuvěřitelných 635 kg. Za nový iPhone zaplatil celou svoji výplatu 53 490 korun. Za nový iPhone Zaplatil celou svoji výplatu 53 490 korun. Slevana auto byla 20%. I tak stálo 420 000 korun. Slevana auto byla 20%. I tak stálo 420 000 korun. V kanceláři mě zastihnete od 8.30 do 17 hodin. V kanceláři mě zastihnete od 8.30 do 17 hodin. Cesta kolem světa mu zabrala přesně 42 dní, 2 hodiny a 19 minut cesta kolem světa mu zabrala přesně 42 dní, 2 hodiny a 19 minut. So I hope you did well, that you learned something today. Check back on your answers down below. And you can dedicate also next few minutes to advance your check some more with those two videos, which are also very helpful. Tak se uvidíme příště. Ahoj!